Za pouhých 42 dní se podařilo pro matky samoživitelky sehnat 60 darů, které jim ulehčily životní situaci. Případy matek bojovnic celou dobu sleduje Martin Hlaváček. Vyhrnuté nohavice, zapalování svíček nebo třeba čtení z jeho knih. Tak dnes vypadaly vzpomínkové akce po celé Praze. Na jednom sídlišti v Českých Budějovicích vyrostla místo dětského hřiště spousta velkých žlutých bobíků. Jinak jim ani místní neřeknou. A všichni hlavně kroutí hlavou nad jejich cenou. Víc reportáži Anny Hájkové. Jak už jsme vám říkali, ledovka dnes pořádně potrápila Česko. A jak to bude vypadat v dalších dnech, za chvíli pro vás budeme mít podrobnosti. Naše zprávy ještě nekončí, pokračujeme přesně za minutu. Možná už i ve vašem okolí to začíná v posledních dnech trochu bouchat.